Vladimír Mišík. To nebylo jak na těch komunistických schůzích. Kdo přistane, no přišla legenda. Kdo přistane tleskat, tak cože? Přišla legenda. Fakt? No. No jako doma, ne tady. No jo. Domácí scéna, tohle to. Tady nahráli hromady koncertů, to je pravda, no. To jsem se chtěl zeptat, když jste tady hráli poprvé, kolik přišlo lidí? Víš, že docela hodně, my už jsme byli známí, když jsme tady hráli poprvé. Oni ne. A byla to, myslím... Ne, bylo to ETC už. Bylo to ETC, no, tak to už přišlo hodně lidí. No. Od té doby uplynulo hodně času. Vy teďko máte novou desku, myslím, s kapelou. Můžeme se podívat aspoň, je už k ní klip? To už jsou, jo, lidi, co mají desku a hned mají klip. My se můžeme na kousek podívat. Lucerně Armstrong trubkou čaroval tóny jak z nebe blesk. Bridget Bardot jsem pro změnu miloval v pološeru krásných kin. Tam už to chodí, svět bývá útulej, jen když to chceš i ty. Písnička 60. léta z nové desky. Ano. A ty musel být veselý 60. léta. No byli, no, byli jsme mladí. Jo, takhle. Tady už jsem starý teda. Ty to právě dorazilo, víš, tak... Jo, to přinesli to až v průběhu pořadu. Noční obraz. Krásná deska, teďko vychází i na vinylu tedy. Ano. No a jaký byly 60. leta? Tady jsou trošku naznačený, co tě bavilo, Bridget Bardot, chápu, Stoney Beatles. No tak děvčata, že jo, my jsme byli mladí, tak jsme byli mladí chlapci, takže to byla zábava celkem, jo. Já jsem začal v parku teda, jako svou hudební kariéru, víš. V parku? No, a děvčata, tam byly tři teda, a na lavičce a s kamarádem Petrem Rajčincem jsme zpívali nějaký semafor, myslím, mám takový matnej dojem. Pak takový jako pseudoanglický Jailhouse Rock, jako od Elvise Presleyho. Jo, jo, jo. Myslím, že jsme uměli tři písničky, takže... A kolik akordů? Je asi dva, tři. Tři. No. To mi šlo hned z kraje, takový jako docela fajn. A dokonce jsem i svou kariéru zakončil pár akordy. Právě na ty deset, tam jsou dvě písničky a je to pár akordů. Mimochodem, který byl první akord? Víš co? G-dur. G-dur, ten je důležitý. Je normální nebo romský? A potom byl hned, jako jsem odbočil z G-dur do C-dur, F-dur, G, to už byla Diana. Takže to byla ta první písnička. Ano. A na to už si balil holky. No, tak zkoušel jsem to. A šlo to? Nešlo. No já to teda zkoušel na variace na renesanční téma. Tam je o akord míň. No, je tam taková kóda taky. No. A na to teda ty holky šly balit? Tak dobře ti tak? Že jo, dobře. Ještě, že jsi to tak dobře napsal. Dobře ti tak. No, ale v parku, takže takhle ty holky... A to bylo v kterém roce? No, to bylo... Ježišmarja, se mě ptáš, kolik mě... Je, tak pardon, tak... To já už jsem zapomněl, kolik mě bylo, ale ne, no tak co, kolik mi bylo... Co jsem... Já nevím... 6. Ty jsi v 6 už balil holky? No, jasně. No pardon, to mě až dnešní generace jsme zaostala. Když jsem šel ze školky, tak jsem to už zkoušel. Že půjdeme spolu a povídali jsme si. Víš. Nebylo to teda ještě s tou kytarou. No. A jak to fungovalo? Hezky. Hezky. Šli z té školky? Šli, ano. My jsme se dokonce s jednou takovou kamarádkou Zuzanou jsme se doprovázeli jako už pak první třídě, druhý třídě, takže jsme chodili, já jsem ji šel doprovodit před její barák, ona pak šla ještě se mnou na Štrosmajerák, já jsem pak šel ještě jednou ji doprovodit před ten barák a takhle bylo to fakt romantický. A ty už bylo tak 6? 7. 7. No ta doba se zrychlila, tady ty to mají ze 4 letejma, to je něco úplně jinýho. Říkám to správně, že jo? Neubral jsem. Ne, já jsem chodil jenom doprovázet Janu Kubovou a ona už pak se mnou nešla zpátky. Jako. Jo. Tak já jsem v tomhle byl o něco zajímavější možná.
No už tehdy jsi byl jako velký, velký chodec. No ale když jsme u té kytary, ty jsi dokonce byl solový kytarista u Petra Nováka. To je třeba říct, znáte to jako, no, já budu chodit po špičkách a tohle to Klaudova zpověď. A tohle je přehnaný, jo. Jako byl jsem, hrál jsem tam ty sola, který jsem se naučil. Solový kytarista. Takže, ale fakt mi to moc nešlo. Teda, jako ne, my jsme dokonce byli ve Finsku, měli se tam jako pár koncertů. No a musím říct, že v té zimě to šlo blbě, ono tam bylo už září a už tam bylo chladno. Jo, takže se hráli venku. Takže jsme hráli dokonce na jednom pontonu uprostřed řeky. Jo. To jsme nepochopili ani. Tam teda tou řekou byl mostek a na tom mostku se tak asi 4-5 Finů se koukali dolů a měli vyděšený oči, co to tam ty chlapi dělají, jo, že tam jsme hráli jako nějaký ty Petrovy písničky. No ale i potom tady, ne? V Čechách si ho doprovázel? No asi jo, asi v půl roku jsem s ním hrál. No. Mně se líbilo, že i do toho si zařazoval do koncertu některé bluesové věci už. A já jsem si říkal, to je hezký, že to byla osvěta. No. Jsem si dlouho myslel, pak jsem se někde dozvěděl, že to bylo proto, aby Petr mohl jít na kraj pódia a napít se z té litrovky vína, co tam měl připraveno. Čistá pravda. Čistá pravda. A to takhle bylo v rámci vymyšlený koncertu už? Ještě no nic, já jsem tam třeba ještě už hrál Sluneční hrob a s textem teda anglickým Jirka Smetana, ale pak jsme se po delší době jsme si říkali, hele, máš ten anglický text, jo? A Jirka říkal, já nemám ho. A já jsem říkal, no a já ho zapomněl. A on říkal, no já ho zapomněl taky. Takže nemáme anglický text na Sluneční hrob. Takže vzniknul český. Ano, napsal to Jirka Smetana taky. Pardon, něco k pití mohu nabídnout? Jo, jo, to bych poprosil, kdyby byl možný rum. Rum. To piju rád. A pak jsem občas někdy i veselější potom. Tak. Výborně, tak poprosím rum a ještě tamhle drink. Děte. Jak jsem na začátku říkal, že všichni mají společnou tu češtinu, tu lásku k češtině, tak se omlouvám, všichni mají rádi chlast. A jak tak pozoruju. Takže. Tak já říkám na život, jo, na život. Na život. No mimochodem, vy jste jezdili hodně turné s různýma kapelama. Co tak dělají muzikanti v tom autě? Nebo co jezdili dřív? Dneska to je jasný. Dneska se jezdí od benzínové pumpy k benzínové pumpě. Tam se dotankuje, myslím, různě alkohol. Různě. Občas nafta, benzín. No a to není potřeba tak často? To není pravda. No a nebo jak to vypadalo? Vy jste museli sjezdit republiku tam a zpátky mnohokrát. No, vypadalo to hrůzně, hlavně když se jelo jako třeba z Ostravy, tak to byl problém, protože těch pump bylo pár. Ano. A některé, které měly mít otevřeno, neměly otevřeno. Ano, to si dneska nedovedem představit. No to ne. No. Takže se bylo potřeba předzásobit? Ano, přesně tak. A to vypadalo jak? Že jsme si v krámě koupili lahváče. Třeba kolik? No, někdy i basa. I basu. Takže 12 nebo kolik tam jde. Ale tak ty teplali v tom autě, ne? No jo, to hold byl úděl, no. V zimě to bylo lepší. To stačilo stát u dvokínka? No ale to jste na ten koncert museli dojet občas? Jako na koncert občas jsme dojeli, no. No? To jste museli vypadat. Ne z těchto důvodů, ale občas jsme jezdili takovýma starýma autobusama. Ano. Které jako byly opravdu, jako to byly takový jakoby chatrče na kolečkách, nebo jak bych to nazval. Jo, tam jsme měli ten aparát a tak dále a tak dále. Uprostřed se obrátila basová bedna, basová bedna, aby chlapci mohli dát karty. Jo, ale občas to nedojelo, no. Takže se to opravovalo různě na cestě a tak. Takže jste nepřijeli na koncert? No, nebyly ani mobilní telefony tenkrát. Slyšel jsem. No. Smutná věc. To byla smutná doba. No to muselo být ale strašně veselý rok. Hele, byla to úplně normální doba pro nás. No jo, pro vás. No ne, že to muselo být ale hodně divoký jízd. No občas jo, no samozřejmě, ano. Že tehdy se, co jsem slyšel, pilo hodně, to ještě tady nemělo hulení tradici? Ale víš co, no, my jsme nepili zase tak nějak, aby jsme neodehráli koncert, jo. To jsou pomluvy, víš, jako jiných hudebníků, který to tvrdí. Nebo který to prožívali taky takhle nějak. Ale jo, jasně, jiní to žili, ale po vás se to říká. Byli ty hodný.
na pořadatele teda, protože když jsme někdy přijeli a nedopadlo to tak, jak říkám, tak ty pořadatele pak měli strach, aby ten koncert byl. Ale to nebylo často. Mimochodem, co se tak řeší v tom autě, když je taková parta muzikantů? Ale keci. Keci. O politice, o ženské. Ne, vůbec, proč? No teď... Za bolševika, o politice. Jo, tak ne. To bylo jasný, ne? To bylo jasný. No tak tehdy to byly ženský? Ano, převážně děvčata, máš pravdu. Pak, co se přihodil komu večer před koncertem, to byla oblíbená taková, jako, to byly oblíbené historky, protože leco se přihodilo, takže to bylo i úsměvné. Co se vám přiházívávalo? Před koncertem, že se někdo ožral jako prase. A pak o tom vyprávěl půl hodiny. Jo. To pak chápu, že se mu nechtělo v autě pít. Mimochodem, to se do dneška, takhle to vypadá do dneška v autě, když se jede na koncert? Je to hodně podobný. Pumpy fungujou. Ano, nezavíráj. To víme. To my jsme neměli. No. A mě by zajímalo, jako, jak jste to měli s prdama. Přece jako... přece jako... Takže ten slot... vždycky je nějaký období, kdy nějaký ten muzikant vlastně prdí jakoby nejnebezpečněji. Je to jednoduchý. Přestal být oblíbeným spolujezdcem. Přestal být oblíbeným. Tak je to stejný, no. Tak je to úplně stejný. No takže se počká, až to období přejde, jo? A pak... No, to se nedá nic dělat, dojet na ten koncert musíš, veď, tak to... Hodně se větrá. Větrá se. Pokud to v okýnku se dá odevřít, rozumíš? U těch starých autobusů to bylo někdy tak jako neúplně ideální. Tak základní je, aby všichni pořád jezdili spolu. Ano. Aby se měli rádi, protože kdyby se neměli rádi, tak do toho autobusu nenastoupí. No dobře, no ale to ty jsi měl jednodušší, že jo? Ty by si rozpustil kapelu, našel si jiný muzikanty, to tamhle v případě kapely, to je těžší. Vy jste kapela jako kapela, že jo? To není tak jednoduchý. Já jsem zažil několik samozřejmě takových situací, kdy jsme nějak se domluvili, ta většina se domluvila, že toho jednoho, teda jako, že by jsme ho už nemuseli mít v tom autobuse. No a tak dostal, dostal padáka, no. Takže to se přihodilo, jo, já jsem to, někdy to bylo na mě, jo, což já úplně nesnášel, protože já jsem měl všechny rád, viď, takže tak, ale se to prostě přihodilo, no kolektiv, to je komplikovaná jako situace vyjít se všemi radostně, tak někdy hold, taky těch muzikantů se v ETC vystřídalo poměrně dost. A tak to bylo na tobě jako na šéfovi kapely? No ne, úplně většinou to rozhodli, ta většina, jo. Ale ty jsme byli vlastně demokratická parta, že jo, tak když se hlasovalo, tak většina řekla, no a já jsem to pak musel buď to oznámit, anebo taky jsem to neoznámil, tak to oznámil někdo jiný a tak. Jo, anebo jste odjížděli dřív, než přišel do Slíšné na ty koncerty. Jo, že když někdo přišel, že bys mu řekl, no hele, ty už s náma dneska nejedeš. Jo. Tak to ne, my jsme to říkali včas. Vy jste byli gentlemani. No a takhle, ty jsi mohl vystačit s kytarou. Nevím, jestli víte, že existuje takzvaný pojem letenský dloubák. Jo, jo. To je něco jako vršovický dloubáček, to padáček, tak tohle to byl... No, tohle bylo jednodušší. Jo, jo, jo. A to je... tvůj specifický styl na kytaru třeba vysvětlit. To je prostě, že ta pravá ruka není postavená k té kytaře takhle jakoby kolmu, jak by třeba klasický kytaristi udělali, ale já jsem měl takový, že jsem si tlumil tu malíkovou hranu, jsem si tlumil ty struny a hrál jsem takový jakoby... No ono to vlastně vypadalo trošku jako, že dloubnete, no. Tak. A to mi, teď jsem tě říct, zůstalo až do dneška, ale bohužel teďkon už artroza, takže... Už nedloubám. A má to následovníky? Učí se to třeba Liduška, že by se učili letenský dloubák, jak to hraje? Já se nedomnívám, že tohle bylo tak, jak člověk trošku, jako jsme si říkali, ten Hendrix hraje tak fantasticky, ale vypadá to, jako kdyby prostě popadl lopatu, jo. On měl ty ruce obrovský, jo. A teď hrál neuvěřitelně přes celou tu prostě, přes tu délku toho krku a tak dále, tak jsme říkali, no, tak to je taky takový styl. Jo, takhle, takže ty jsi měl svůj. Já jsem taky svůj styl, ano. Ale neproslavil jsem se tolik. No, ale proslavil se v jiných disciplínách. Já vím, že ty máš řadu ocenění, třeba rytíř folku. Jo, to jsem dostal jednou, ano. Že jsi byl pasován dřevěným mečem. Ano.
Byla to nějaká taková kopie, nebylo to dřevěný, bylo to plechový. Tak pardon, kovový mečem? Já si pamatuju, že tam byl Adam, můj syn, ještě byl malej, a že to bylo nejúžasnější zážitek, že si mohl na ten meč šáhnu a pak tam běhal, šermoval v zákulisí a že pro něj to hraní, co jsem tam provozoval, bylo úplně takový jako vedlejší, hlavně ten meč. A tam si tě začal vážit? Ano, tam to začalo. Tam to. A ty vůbec tvoje všechny děti se chytly muziky? No, všechny teda. Chytli se, no, tak se na to dali, tak jim přeju všechno, aby se dařilo. No, tak Adam je, zpívá, že jo, měl první kapela, se jmenala Color Blinds, nevím, jak na to přišli, že, ale o to nejde. No, ono ETC teda taky. No, tak ale to už bylo jasnější, že ten název, ale Takže Color Blinds, no. A potom Barunka má divadelní představení, měla už jakoby dítě a tak dále, tak jí to zůstalo, tak studovala Damu a teď hraje v divadle hry pro děti. A ona před přijímačkama pekla hodně? Co myslíš? No, jsou lidi, co pečou před přijímačkama na Damu hodně jako kyše nebo něco, co hodně dlouho trvá? Jo, tak to jsem, ne umí vařit, ale nevím, jestli pekla jako před zkouškou na Damu, to nevím. Myslím, že ne. Ne, a dostala se. A dostala se. Na poprvé. Tady ty herci by mohli říct, co to je, že se peče před zkouškou. Jo. Jirko. Že se peče před zkouškou? No, Jirka nepekl a nedostal se. Já hlavně nevím, takže co to je zkouška. Jako jako ve škole, jinak jako na koncertech zkoušíte, ne? Na koncerty zkoušíme, no. To jsme si ale zamotali, ale to nevadí. Já jsem nepochopil to pečení, ale to je dobře. To se mi stává často, že něco nepochopím. Takže to já jsem se jenom blbě ptal. Já se vzpomínám, jak se psali po Praze nápisy Nechte zpívat Myšíka. No. To rozlidovělo už dneska. Cože co? To už zlidovělo, to se dneska jo, říká. To se furt píše. To se furt píše. Jo, že by to takhle jako byla tradice. No je to takový hodně slavný slogan, a to muselo být velmi smutný, ne? No, v tom dvouletém zákazu to nebylo úplně ideální, jako co se týče toho existování, že tak jsem měl takovou zprávu, že vlastně to je až do zapomenutí, jo, takže to pak to teda naštěstí trvalo jenom 2 roky, ale ty nápisy po té Praze, tak se, ano, upřímně se přiznám, že mi to bavilo, teda nepsát. Ale číst, jo, jako když jsem někde dneska se tomu říká PR, no. Ano, no, ano, dneska se to dělá jinak, ano, to je pravda. No a zjistil se, kdo to psal? Ne. Ne. Já psal. Jo, já psal. A kde jsi psal? No, to byly 80. No. Na 80. Já jsem pár nápisů napsal. Jo, ty jsi napsal párkrát. Jako půjdem pak na panáka, no. Tak to dělá. To jsem nedělal kvůli tomu. Já jsem nemohl tušit, že se potkáme na jednom pódiu. Takže ode dneška víme, že ty nápisy po Praze? Ne, to psali opravdu, spousta lidí to psalo. Jo, jo. Tak já, jsme to cítili. Já teda jenom na penál jsem si to napsal. To jsi dovolil moc. Víš? No, to byla revolta. Když se soudruh učitel podíval. No, ale já jsem furt nechápal, kvůli čemu. Vždyť to byly takové hezké písničky, že jo? Tak komunistům, co bych vyprávěl, prostě to bylo nekompetentní takový stádo nějakých lidí, kteří v podstatě asi byli zapšklí, nebo co, furt někoho hlídali, že v domech byli takový ty domovní důvěrníci, nebo co to jmenovalo a tak dále. A to všecko tak nějak se někde centrálně jaksi hodnotilo, no, tak na mě přišla řada taky, no, takže 2 roky jsem nehrál, no. No, ale za zhudebnění krásných básní. No, i Josefa Kainara jsem zhudebnil, že jo, tak no. Byl komunista, jo. Tak. Jo, to se no. No, ale ne, ale jako bezvadný básník všecko, tak prostě proč ne, jo, ale i tak se přihodilo. No. No a na předchozí desce je taky zhudebněná báseň? Tam jich je víc. No a ta jedna slavná, k tomu je klip. Mimochodem, pokud vím, ty jsi od roku 93 v Síni slávy českých hudebních výročních cen. Jo, to se mi nějak přihodilo, no. Od roku 93. A v loni jsi získal 6 cen. No. Ty krásný, ne? Ve 93. vstoupit do Síně slávy jako zasloužilý umělec. A no, dřív to byli zasloužilí umělci a dostali za to prachy, jo. My jsme anděle zadarmo, ale jsou hezký. Mám doma 2, já jsem to jinak rozdal, že jako spoluhráčům. A
No ne, ale chtěl jsem říct, že je nádherný pozmála o 20 let udělat desku, která je jedna z nejúspěšnějších, co těchto cen se týče. Co si myslíš, že já jako tak jako autor nebo spoluautor ještě s Petrem Ostrouchovem, jako co ti na to mám říct? No tak se přihodilo, jsem se podíval nahoru a dobrý, no. Skromně podotýká 6 cen, Anděl, to je krásný. Jo, jo, jo. Teď na té nový desce, což je taky další malý zázrak, Blind Boys of Alabama zpívají. No, to je dost světový soubor. To je, no. Gospel z Alabamy. To se dostává na českou desku. Stárnoucí pánové. A jsou slepí všichni. Ano. Je to gospelová parta. A jelikož Petr Ostrouchov je geniální producent, tak si sednul k mailu, napsal jim, že by rád, kdyby. Jo, poslal jim tu písničku po mailu už dneska. Oni teda napsali, jako, že by chtěli překlad jako anglický, a jestli se tam teda zpívá o Pánu Bohu, tak on jim odpověděl, že se tam zpívá. Jo, když hráli Beatles, tu i Pán Bůh tancoval. A, no tak to je náboženský text. Prošlo, jo, tak to prošlo. Poslali ten part, jo, sami jako si ho jako vymysleli, takže spolupráce je úžasná. Tam asi se sluší říct, s kým, teď jsem chtěl říct, s kým vším tato parta zpívala. Možná to zkrátíme, s kým nespívala. Moc z té světové scény. No, já vím, že Kleptnovi zpívali, sami si vydávají album. Dokonce pro ně psal i Tom Waits, jo, jako písničky. A já nevím, kolik má, asi 50 LPček a různě hostujou, takže... Pardon. Tak, no a pak je logicky, že tedy samozřejmě s Vladimírem Mišíkem zpívají, který hrál ze Rolling Stones na Strahově, to taky nemůže říct každý. Bez Rolling Stones, ale před Rolling Stones. To je velký rozdíl. Jsem si spletl předložku. No. No, ale chápeš to, jak to je, jo? Jakože... Já jsem si říkal, že už to nebudou pamatovat, to bylo v roce 90. Jo, nějak tak. No ale chodili jste po stejném jevišti jako Rolling Stones. To ano, no, dokonce jsme měli i stejnou techniku, jo, protože a oni byli hodní. Já jsem zapomněl kytaru, když jsem dojel na ten Strahov, jako doma. Takže jsem odevřel futra, ta kytara tam nebyla. Jo. Teď Pavel Skála jenom koukal, říká, to není možný. Že jedeš hrát se Stounama, no. Dobře před Stounama, já. A bez kytary? No, já jsem si dával nový struny. Uhum. Zavřel jsem futral. Když jsem odcházel, vůbec jsem nebyl nervózní, jsem popadl ten futral a odjel jsem na ten Strahov, rozumíš? A odevřel futral a kytara tam nebyla. Vi. No nic, tak ještě, že náš technik Mirda měl toho svýho žigulika, tak a ještě ta byla taková historka, že víceméně nám tam dali pivo do šatny a to bylo nějaký Beck's beer nebo něco takového. A fakt to nebylo dobrý. Uhum. Ale dobrý, tak prostouny akorát. Přibylo takový děvče a popadlo tu bednu toho piva a říkali, že to není vaše, to je tady pro kapelu, já nevím, jak, no, ta partička, co hrála před náma. Tak nám odnesli pivo, že? No tak Mirda, když už jel pro tu kytaru, tak jsem řekl, hele, zastav se v hospodě a přivez basu Plzní. Kdyby byli vychlazený, bylo by to úžasný. Splnil to všecko a bylo to... Úplně jsme se radovali. Oni nám pak ještě přinesli nějaký Foster Beer, ale už jsme měli Plzeň. Tak. Takhle, pamatuješ si něco z toho koncertu ještě s těma Stounama, nebo tohle to jako... Jaký bylo pivo, bylo důležitější? No, bylo důležitý, protože byla žízeň, že? Ono bylo vedro, tak to nějaký srpen, to pamatuju. No, takže bez nápojů to nejde. No a tak to muselo být v roce 90 pro vás obrovský zážitek. No tak byl, samozřejmě. Ale my o tom tak nemluvíme, veď, jakože to vlastně byla pohoda, jak nás Stouni pozvali, aby jsme si s nima, před nima zahráli a my jsme to radostně udělali zadarmo a prostě byla pohoda, no. Ale... A co říkali? To já nevím, my jsme se s nima potkali až pak, nebo to bylo ještě před tím koncertem, paní Olga Havlová vlastně pozvala Stouny na pivo, mm-hmm. Což bylo prýmá. Rybárně tam, jak bydleli, že v Havlovi za rohem a... Dneska tam je vietnamský bistro. No a tam byl jeden takový oválný stůl a tak nás sesadili jako okolo toho oválného stolu, což je teda na debatu docela blbá záležitost, protože jo, jsme seděli a teď naproti seděl... Kýsir ještě tam chvilku seděl, ale pak se tak toulal.
vedle mě seděla taková dáma, asi 40 letá, já jsem teda svou lámanou angličtinou se ptal, jako co, jako se slounama má společně, a říkal, no já jsem manažerka Keith Richardse a tak, že? A vedle mě seděl Jirka Černý, no tak víš, takže to jenom jak... To bylo setkání se slounama. No, ano. No ale tak musel to být zážitek pro vás. Byl, no. Mimochodem v klipu se hodili. Já jsem se tam dozvěděl, jak ten Keith Richards to má. Jako, no, ne, to, protože on samozřejmě jako z tohohle jakoby skoro mejdanu, nebo tak nějak takový pseudomejdan, tak jako, že na, jde na hotel, mi říkala ta jeho manažerka, tam má navezený LPčka na celou tu stěnu pokojovou obrovskou, má tam svou aparaturu, kterou si pouští na hlas a teď si hraje svoje oblíbené věci. Jo. A dlouho. A popíjí u toho Jack Daniels. To mě zajímalo, jestli není ten Jack Daniels pro ně jenom taková jako PR-ko, víš? Jo, a v tom čas, jako, no. A tak ne, to jako s oblibou. A většinou vypije třeba tu půl lahve, co tam má z toho koncertu předtím, tak mu tam přinesou další, že lahev. No tu většinou tak jako načne, někdy i vypije, to jsem se tračil, já jsem říkal, ty brďo. No nic, no. A furt si pouští na hlas ty svoje pecky oblíbený, ty bluesmeny a tak. No a hotel zuří, že? Protože to je slyšet, kolegové nemůžou spát, jsou starší už taky, nebo byli a jsou. No nic, no, nakonec si pustí to svoje vlastní LPčko solový. Mm-hmm. A to už všichni říkají, konec. Tak, jen tak z historky, jo. Abych nemluvil jenom o naší kapele. A jak to vypadá, když Vladimír Mišík přijede, co já vím, do Pelhřimova, jo. Do hotelu? Tak kluci jdou do baru a nebo do hospody a já jdu, koupím si lahváč jeden a pak si mám sebou knížku, trvám na lampičce. A, tak jako on na těch deskách a na tom řeku Daniels no, lampičku. Jediný požadavek, mám lampičku a pak si čtu a až jsem unavený, tak usnu. Krásný rockerský život. No. Musím říct. Mám to tak asi od 40. Co čteš? Ty si aspoň tam nějaký horor. Ale různý detektivky, nebudu říkat, detektivky. To je prostě ne, to je... lehký žánr sci-fi a tak dále. No. Jo. Ještě k té poslední desce, tam je krásná písnička Brothers. Ano. A která je o tvých bratrech. Které si objevil před pár... To je na tom prvním albu. Na tom, no. No, teda, no. A to je o tvých bratrech, který si objevil v Americe v kolika letech? No, v podstatě, kdy byl, kdy se točil ten Jitka Němcová dokument, myslím, že to bylo... Ježišmar. No, tehdy? Jako jestli to znáte? No, ty data já už stárnu, to je hrozný. Ale to nevadí. No, takže na té první desce to bylo, no. No, ale ty jsi objevil... Se mi ptá, teď redaktoři chtějí vidět data. Nechci vidět data, ty jsi úplně nepodstatný. Spíš, že jsi objevil sourozence? No to ano, no. V USA to se člověku nestává takhle? To se nestává, no. Teda Denis se čeká, neznám nikoho, komu by se to přihodilo. Tak. Nebylo to hodně dojemný, se přiznávám. Tak. No asi je potřeba říct, že ty jsi tak jako z ničeho nic jednoho dnes... Moje maminka mi říkala, že ten můj tatínek, který byl jako americký důstojník, se zamilovali. Někde v Německu, už po válce, myslím, 46. nebo tak nějak, počali mě a on byl pak odvelený. Maminka se domnívala, že do Koreje a že tam snad dostala nějaký dopis, nebo teď to bylo takový, jako mlžila, no a že padnul. No tak jsem se domníval, že můj otec padnul, s tím jsem žil hodně dlouho a najednou prostě tady se objevili sourozenci, no. No sedm, ale už v mým, ale už bohužel z nich tři zemřeli, no. Byli ještě starší než já, ten John nejstarší, tak ten. Takže sami Americans. Sami Americans. Jo, Americans. No. Původem z Irska. No, jako, jo. Jasně, chápu. No, ale předpokládám, že nikdo z nich nemá na obloze planetku, jako ty. Nemá, no. Nemá, no. Ty máš planetku. Viděl jsi někdy? To nevím, jestli víte. No viděl jsem jí na observatoři, jako paní Tichý a jejího manžela, tak ten mi to ukazoval tam, jak se, on říkal, tady se mrcasí planetka Myšík. A hezká. No kus šutru, co si myslím, planetka, to je kus šutru, dokonce jsem od nich dostal na památku takový gumový kus šutru, který je jakoby v tom tvaru té planetky. No ale ta je nouze větší. Ta je o několik kilometrů větší. Číslo
184,056? No má informace. No ne, tak ono nemá každý. Kolik tady Čechů má planetku? Jo, hodně, to by se zdivil. Já jsem se díval Karel Gott. Ježišmar. To je fakt, je tam hodně, hodně, hodně planetek jako s českými jmény. Jakože vesmír je plný Čechů? No plný to ne, ale je jich tam poměrně dost. V tom chuchvalci těch planetek, který letějí takhle. No ale já myslím, že to opravdu má jenom jako mimořádný muzikanti. Dokonce nevím, jestli tam jsou na... Hele, je to... Je, najdeš všechno na Google. Já si myslím, že třeba, já si myslím, že Stouni nemají nemaj svoje planetky. No to nevím, tak... Hele, tak odevři. Já si myslím, že Rolling Stones nemají svoje planetky, takže vlastně... Oni hráli s tebou, myslím, na tom Strahově v roce 90. Tady si to tak jako můžeme říct. Kdo hrál s kým? Jo. Ty Stouni, ty vlastně... Vy jste byli hlavní hvězdy a pak přišel tak na takový jako dodatek nějaká kapela Sankt. No, to si vymýšlí hezky hodiny, ale to nevadí. Ale bylo by to krásný. Jo, no, ani... Hele, to je jedno. Víš, jako to je jedno, si hraješ první, nebo... Já většinou teda jako za svou kariéru jsem byl radostný, když jsme ty festivaly třeba klidně začínali, jo. Víš, to je jedno, muzika, lidi jsou, když se jim to líbí, zábava, hned z kraje, tak proč ne, víš? Jo, no to je člověk dřív doma, ne? Ano. Dřív si může číst lampičku. V případě hotelu, jo, chlapci na bar a stárnoucí rocker do postele a na gauč tam. A vychutnat si svoje oblíbený rum. Ano, přesně tak. Říká Vladimír Mišík. Ano, děkuji. Našimi hosty dneska byl Jiří Macháček, pan Miroslav Bobek, Denisa Barešová a Vladimír Mišík. Vladimír Mišík, Denisa Barešová, Miroslav Bobek a Jiří Macháček.